Příznivci královny sportu zašli v sobotu 12. června slavnostní chvíle. Na náměstí krále Jiřího z Poděbrad v Chebu se objevila největší hvězda současné české atletiky, dvojnásobný olympijský vítěz, oštěpař Jan Železný. Po slavnostním přivítání chebským starostou inženýrem Václavem Jaklem vystoupila skupina historického šermu Non Multi. Z rukou šermířů přijal slavný oštěpař miniaturní repliku meče, čímž byl pasován do rytířského stavu. V následujícím rozhovoru s moderátorem programu, atletickým nadšencem Jackem Přibáněm, olympionik odhalil své sportovní plány do budoucna. Vrcholem letošní sezony bude mistrovství světa ve španělské Sevillě, kde se Jan Železný bude snažit odčinit neúspěch z předešlého šampionátu v Aténách. V příštím roce by rád korunoval úspěšnou kariéru ziskem 3. zlaté olympijské medaile. Jelikož téměř celou minulou sezonu vynechal kvůli vážnému zranění ramene, zajímal nás jeho současný zdravotní stav. Tak 100% to už asi nikdy nebude po takovém úrazu, ale jako nemám nějaký problémy. Takže jsem ho teďka hodně zatěžoval a ten program je částečně narušený, protože jsem byl na stydle, takže ty závody jsem prostě oddálil a teďka ještě přesně nevím, kdy půjdu další závod. Po rozhovoru s manažerem Janem Pospíšilem, do jehož trenérské skupiny patří takové hvězdy světové atletiky, jako například Britové Steve Beckley či Jonathan Edwards, nebo halová mistryně světa půlkařka Ludmila Formanová, začala samotná zábavná show pro děti. Pro ně byly připraveny různé soutěže. Cenou odměnou pro všechny dětské účastníky se stala fotografie Jana Železného s vlastnoručním autogramem. Na závěr vydařeného odpoledne zahrála ašská rocková skupina Macbeth, která v nedávné době vystoupila na pražském koncertu jako předkapela legendárních Scorpions.